Zdravím všechny, tady Assassin LP a vítám vás u mého historického prvního videa na hru Amnesia Pád do temnoty. Ano, tohle je česká verze a ještě než se do toho pustíme, tak si trošičku snížím zvuky. Zvuk, celková hlasitost 1. Jo, dobrý, to je tak mohlo jít. Začít novou hru. Ano, chci spustit novou hru. Můžeme se do toho pustit. Může to být zajímavé, možná se u toho poseru, ale pro vaše pobavení. A proč se jmenuji vůbec Assassin LP? Páč miluju sérii Assassin a teďka budou Vánoce, takže chci udělat LP na Assassin's Creed 1, kde ještě je Altair, nebo a.k.a. Altair, a.k.a. první historicky největší asasín. Ach, už by se to ale mohlo načíst, ne? Už mě to sere. Dobrý, tak snad už. Nezapomeň. Některé věci nesmíš zapomenout. Stín mě pronásleduje. Musím si pospíšit. Jmenuji se Daniel. Žiju v Londýně. V Mayfair. Co jsem to provedl? To je šílené. Nesmím zapomenout. Nesmím. Musím ho zastavit. Soustřeď se. Jmenuji se... Já jsem Daniel. OK, takže teďka jsme se asi probrali pro nějaký party a jediný co vím, že se jmenuju Dan. To je hustý. A myslím, že mám asi mensky, protože tady vidíte to červený všude a mám díru ve střeše, no. To je hezký. To neumíte, to mít díru ve střeše. Už jsem se mohl zvednout, ne? To je hezké, jak co je tady? Jo. Tady jsme. Co to je? Křesadlo. Jo, v deníku je bla, vzpomínky. Jdi po stopě tvořené barevnými skvrnami na podloze, no. A.k.a. moje menstruace. Tím mám celkem hezký byt, nemyslíte? Vy byste chtěli taky, co? Ten Mayfair mi strašně připomíná Masyaf a to mě nevystrašilo. Ty do toho funí jako... Kdybych honil dyka. Tady asi nic nenajdu. A další křesadlo. Takže jako správný gypsoid jsme sebrali 3 křesadla. Hustý, co? To jsi nečekal, co? Ha. Možná budu dělat i gameplay na custom story, ale... Tohle je jako i moje historicky první video. Možná budu dělat i na takový hry jako je Call of Duty a teďka jsem sešel nějaký kroky. Hej, tady si to nepamatuju. Co to? Co to je? Ty vole. Jestli chcete, abych dělal i na Amnesia White Knight, tak to bude. Tak můžete psát do komentářů. Dobrý den, pane skříň. Tak. Co to? Hej, otevři se. No jo, už. Říkám, otevři se. Hajzle. To tě Popelka neučila? Že mě máš poslouchat a co je tady? Hovno. A já se seru s takovou skříní a nakonec tam je hovno. To fakt dokážu jen já. A tady taky velký hovno je. Co tu máme? Židli. Tak, hoďte. Skrotitel. Bílé prostěradlo. Jedlička.
bla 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 bla. Starý archív. Úsek mu ulpěla voněvá chuť růže. Pomyslel si přesně jak na konzulátu v Cařihradu. Cařihrad. Jako Číhrad. Neboli uchcal jsem si hrad. Uchcal kus hradu. To dokáže jen Daniel, no. Uchcat kus hradu. No. Uchčujeme si taky kus hradu, ne? Kdo je pro? Uchčujeme si kus hradu. Tak co? Co teď? Se ti lehko řekne, rozsvěcej v okolí louče. Já nemám co. Oj, tady práší do ksichtu, se mi nelíbí. Mohli jsme někdo hrál s pískem. Hele, Lucer. Mě nevyděsíte. Žil byl jednou starý, ošklivý, no stará ošklivá plesnivá učitelka. Ty vole, hej, viděli jste to? To je kniha proletěla tím stolem. Tak teď ne. Hezky rozsvítíme. Můžeme využít ty křesadla. Já si myslím, že ještě nebyl. Nebo byl? Možná jo, možná ne, ale asi jo. Ta hudba se mi vůbec nelíbí. Olejníčka, ne nějaký starý papír. 19. srpna 1839. Kéž bych se tě mohl zeptat na to, kolik si toho pamatuješ. Vůbec netuším, jestli v tobě zůstane alespoň kousek mého já, až tuhle věc vypiju. Neměj strach, Danieli. Já sám si vybral zapomnění. Nemůžu ti vysvětlit proč, ale zkus v tomhle poznání najít sílu a útěchu. Má volba má svůj smysl. Si můj dál a ještěň. Vykup nás oba, What the fuck? Nějaký rychlý, ne? Páka. Haló, páka. Když jsem to hrál poprvé, tak jsem si vůbec nevšiml. Ty vole, hej, to jsou triky. Já fakt, když jsem tuhle hru hrál poprvé, tak jsem si toho nemohl všimnout. Hned se za ním zabolky, on věděl, že u starého krečího z Berkeley Square nikdy neuvidí. Další osamělá duše v Londýně, jak příhodné. Ha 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 ha. Tyjo, je tak strašidelné, až jsem si z toho ustřík do tamponu. A teď jsme. To tady vypadá hezké. Ve hře se běhá, takže podržíš levý shift. Hej, to nevím. Co teď? Alexandře, je to uvnitř toho hradu? Svým způsobem. Onem, přines tu lampu. Byl jsi v té palírně, ne? Tomu nevěřím. Má to nějakou spojitost s tou... No, jak si to nazval? Vnitřní svatyně. Má nejcennější komnata Danieli. A leží až za palírnou. Vlastně... leží pod základním kamenem Brennenburgu. Tak to bylo tajemné. A teď co? Co to je? Tak máme jako novou vzpomínku. Hezky řekni, co to je. Vzpomínka. Cestu do palírny blokuje pavučina, je to jakýsi druh pevné organické, to nedala by se rozpustit. K čím, že? Čím? Tohle vyřešíme až v dalším partu. Mějte se hezky, lajkujte. Deep in the ocean, dead and kissed away, where innocence is buried in flames. A million miles from home, I'm walking ahead. I'm frozen to the bones. I am